Ahoj všichni, zdraví vás Defy u 31. části Let's Play na hru The Sims 3 studentský život. A... Co to zapnul? Vypneme to. Tady ještě něco hraje? A já už vím, tak... Ty tady hraješ na záchodě. Já si tak matně vzpomínám, co se dělo v minulé části. Vím, že se pohádal Dressik a Catherine spí sama. A... Má přijímat SMSku od Samanthy Gray. To nepotřebujem. Ale ještě určitě někde něco hraje a já to najdu. A tady. Kde? Oh shit. Oh! Ten rozpácí trpaslík. Wow. Ten je hustej. A už je jaro. Já nevím, kde to hraje. Máme poštu. To bude někde tady. Co to je tohle? Fritované kuřecí stehno. Tak to dáme do ledničky. Dáme to všechno do lednice. Já nevím, odkud to hraje. Bože můj. Tak. A máte po ptákách. Definka to vypne. Dostuž. Ticho bude. Tak a všichni asi spí, takže já to střihnu. A Dressik se probudil a ladně má nožku přes nožku. Vypadá strašně cool a sexy. A mrkneme se rovnou do inventáře, co jsme dostali. Šachovou soupravu, sochu Globus, myslím si, že to můžeme prodat. Lampy prodáme taky. Jednu konzoli herní, to bychom mohli možná prodat taky. Tygří víno. Za 135 prodáme taky. Kolik se jídla? 450. Tohle ten už máme a tohle to si... To si klidně necháme. Tak, co s tebou? Ty nejsi moc vyspalý, víš co? Možná, že by ses mohl... Kdo zpívá? Možná, že by ses mohl jít vyspat nějaký cizí postel. A jsem ne, třeba jsem. Tady je to hezčí. Co se děje? Co tady děláš? What the fuck? Kdo jsi? Matthew? Co děláš? Hřeš si ruce a OK. On hasí ten oheň rukama. A zase se mi to přetáčí, takže já to střihnu, dokud se nikdo neprobudí. A je bouřka. A někdo se budí a myslím si, že to je Cass. A mohli bychom Cass malinko převlíknout. Možná, že bychom jí mohli dát i jiný účes. Možná, že něco málo budu mít nastahovaného. A myslím si, že bych jí mohla dát nějaký stažený účes. Uvidíme, co z toho bude. Tak pojď do každodenního. Máš 3 naplánovaný, like really? Už si to nepamatuju. Teď to bude trvat asi dobu, že jo? Že jo? Kesí? Já to střihnu. Tak a rozhodla jsem se, že Kes změním tady tyhle oblečky a nevím proč, ale brutálně se mi to laguje, takže já to střihnu a pak vám ukážu, co jsem jí vybrala. Doufám, že s tím budete spokojený. Tak a hru jsem musela restartovat, protože jsem neskutečným způsobem lagovala. Každopádně takhle teď je vyfiknutá Cass a doufám, že se vám to bude líbit. Ty bodky jsou úplně uchvatný a najdete je na mém blogu, kam jsem na ně dávala odkaz, jsou od ICA Designs, mám takový pocit. A úplně totálně je zbožňuju a takovýhle podobný mám. Wow. Tak a teď konce ještě... Převlíkneme ji do toho a ještě se jdeme podívat, co bychom jí mohli udělat s vlasy. Teď nevím, dvojku. Změnila jsem nakonec dvojku. A vypadá to, že tím deštěm se mi to prostě lagovat. Tato část asi bude. I hate it. Zkusím to střihnout. A Kesí jsem dala ten účes, nechtěla jsem jí dávat rozpuštěný vlasy, protože jí to absolutně nesedělo. A trošičku jsem jí změnila líčení, myslím si, že jí to i sluší.
neslušejí nějaký výrazný stíny, ale ta rtěnka se mi zdá dobrá, takže nechme to takhle. To jsem zvědavá zase na vaše názory, jak se vám to bude líbit. Já jsem s tím spokojená. Tak. A teď co? I spršku si můžeš hodit a půjdeš se dolů najíst. Lenice je hambáč, ještě se podívám na ostatní, jak to vypadá. Catherine a Aaron se chvilku budou budit taky. Tak, Aaron si hodí sprchu, půjde se najíst. Kapsa navždy sám, dá si kapsu. Navždy, to by se měl dát dresik. Ten je pohádanej s Catherine. Co zas? Sama ta Grey prostě chce poslat SMSku. OK, tak já ti pošle. I don't really fucking have a shit. Tak, sprcha, Catherine. A možná, že bys mohla vybrat poštu. A nebo může vybrat guest. To bude nejdřív o to vás. Líbí strašně ten rozplácají ty pajzlíky. Nechápu, co tam dělá. Teda to chčí. To chčí. Hamburger. Tak, samozřejmě to neuklidí, takže to uklidím já. Yes, I like it. I like it. Kdo nám píše? Katrin právě dostala dopis od smíka jménem Steve. Steve mě líbí se mi, ale nedokážu ti to říct osobně. Hele, Katrin, to neznamená, že jste spáhádali, že si budeš hledat novýho černocha. Hej, Arone. Ahoj, Katrin, tak co? Už je to OK mezi váma? Tak já nevím, já jsem neviděla dresika od včerejška. Ne jo, no tak to bude dobrý. Uf. Tak, ke spod sem. Napiš něco na blog. Nejdřív budeš streamovat video a pak bys mohla napsat nějaký statusík povedený. To by ještě čekal sprcha? Jop. Pak bys mohla věnovat hraní online her. Tak, Arone, hodný kluk, uklidil si po sobě. Ty si vezmi. Ne, tohle ne. Hele, on má rybu. Ančovičku má v inventáři. Co tam dělá? Poslouchat Tapcast. A bude poslouchat... O rybaření! Tak. Vypadá to, že cat adres jsou na tom dost bledě. Taký drby. Plus 7. Co chceme? Já jsem chtěla, aby trénoval to naší vědeckou vědu. Já než se vždycky vymáčknu. Chudáček, jak tady spí. Asi to byla zbytečná hádka. Udržujte si vliv mezi rebely a blablabla. A ještě to napíšeme něco. Blogovací aplikace. A napíšeme tam třeba... A dnes zase do té píp školy. Plus 16. No wow, to je baví víc než drby. Což nechápu. Tak a půjdeš hýbaj trénovat malování. Kaž co, kreslí se kostičky nějaký. Hezky barevný, ale... Co tady dělá? Co tam žval? Co to je za talíř? What the fuck? Shut up! Shut up! Kdo se tady... Jsi chycen. Ty uchláku, to je tady sleduš, co tady dělají určitě. Nikdo tě nedokáže vysvobodit, umřeš tady strašnou smrtí, Dereku. Jak se jmenuješ? Derek Khan. Reset sim Derek Khan. Hello, lucky boy. How you do today?
Tak, už jsme to dokončili. Wow, nice. Malovat? Střední. Stačí. Strašně se mi líbí Cassie, jak je oblečená. Hustá je, hustá. Nemaj to! Co ty? O čem se ti zdá? S posilovacím stroji? That's not great, tam je noční můra. Tak, sprchu, dresy a jídlo. Jídlo, sušenky. A pak by ses mohl tady připojit, možná, že jo? Nebo dívat se, já nevím. Ona tady už určitě nebude. Víš co, ty jsi uražený taky, tak si půjdeš hrát počítačovou hru, hrát Fifu. Slepice tam koukaly, jsem to slyšela. Co to je, ta květina? Oh, that's beautiful. Co se hrajou ty slepice? Božrok. Fuj. Jinak, samozřejmě, že pořád se mě ptáte na to, jestli budu dělat... Běž tam. Jestli budu dělat let's play na tropický ráj. A určitě budu a docela by mě zajímalo. Může tam jít, může tam nakouknout, nebo to jenom na prohlídku. Docela by mě zajímaly vaše názory, jestli mám hrát za dvě siminky, což jsem myslela, že by mě to asi bavilo. No prostě za koho bych měla asi tak hrát, za kolik simíků. Takže mě zajímají vaše názory, které mi napište určitě do komentáře pod tohle video. A třeba něco zajímavého vyberu, protože mě zase až tak nic moc nenapadá. Ne, on tam prostě nemůže jít. Já potřebuju, a tak já mohu koupit ten stroj na tu vědu. To zase nestojí tolik, ne? Já to nemůžu, že jsme ho nechali doma. Tady je docela místo, tak já tady něco prodám. K čemu tady tohleto? K čemu? Tak, kde to máme? Where the fuck is that? Tohle není ono. Křesílko zezovací stroje. Co? Strojek. Co je tohle? Ach, ne. Ne. Tady je to. To mě baví. Yes! Co je tohle? Soprava chemického vybavení. To je zrátek osudu? I don't know. Tak šup, pojď provádět výzkum. Tady se nám někdo vyspinkal. Princezna Leia. Tak se mrkneme na... Výsledky ještě žádný nemáme. Každopádně ty bys taky mohla něco trénovat. Fotografování, charizmu máš docela vysoký, psaní. Furt jí chybí psaní. Strašně se mi líbí ten kredit od jejího telefonu. Sociální sítě? Ne. Co to je? Co to je? Streamovat video a je tam ona? Užitnet a je tam ona? Poslední SMSek a není tam ona? Co? Poslat SMSku o rozchodu? Tyjo, to je dobrý. Ona se s ním může rozejít přes SMSku. To dělám běžně. To je tak ubohý. Ale nejrychlejší. Tak. Zvlášť, když jsem naštvaná. Wow, cool. Tak já nevím. Uraždovou SML. Co to je tohle? Tak ne, já jsem chtěla to psaní, že jo? Tak to můžete trénovat i na počítači. Psát? Zlepšit spisovatelskou dovednost. Můžeš jít na to. Každopádně já se chci podívat tady. Dresikovi se vloupat do telefonu asi, pravděpodobně. Nastavení telefonu. Změnit kryt. On nemůže změnit kryt! Fuck it. A foťák. Vyfotit autoportrét. On se může vyfotit sám, to je hustý. Na šířku, na výšku to jde, nastavit fotky. Chci mě fotky. No, tady má s tou holkou.
Radši si to nikam nedávej, dresy. Radši si to nikam nedávej. Tak co, jak to vypadá? Co děláš? Zkoumáš? My se podíváme, jestli tady někde nejsou ty semínka. Jakmile přestane pršet, kdo zváme den. Leonard, a jde domů. OK. Dobré ráno. Dobrý. Tak co, už jsi někde vyvěsil tu fotku s tou fuchtny? Ne, já jsem ji dávno smazal. Z telefonu ani nemám z telefonu už. No jasně. Ne, fakt. U zkoušek zbývá 4 dny. Kde se paří? Oh shit, on musí na přednášku. Tak plus toho nech, ty taky tohle nech. Ty můžeš a ty taky. Ne, že byste se spolu mohli vy dva bavit, že jo? Ale ty si zkus to, ten autoportrét, to mě baví. Selfie pic. Pic. Chci ani SMSek? Poslal SMSku o rozchodu, taky můžeš? Wow. Nastavení telefonu ne, foťák. Fotit autoportrét. You are so beautiful to me. Ukazat nechutné video, vyprávět ti, říct ti pro zasvěcené. Řekni mi, rozveselí trošku. Proč on je strapnění a proč? On mrkl nebo já nevím. Ještě jednou, zkus to foťák, vyfotit autoportrét. Co děláš? Drahsiku. Romanticky slepí ochranu. Hele! Ty feny, nepleť se tady do toho. Teď tady máme důležitou věc na vyřešení. Tak, takže za ruce. Ať přece si nemyslíš, že bys něco měl. Tak proč se s tím fotíš? Tak. Trénovač koní pokři? Ty mi se zdá, že ta mikina je fakt taková strašně zvláštní hustá. Ty kouká úplně někam jinam. Krásný dresiku, opravdu krásný. Ty mám pořádnou pusu. Čemu odpouštíš? Wow! To byla hezká. Taková nevina. Tak jo, pojď se najíst, sušenky. A já nevím, kdy jdete do školy. Já nevím. Celá 8 hodin až. OK, takže já si myslím, že byste pak mohli dělat vuhu, pokud tam někoho nemáte za tou knihovnou. Ty dresy, kdy jdeš? Taky za 8 hodin. Tak, zábava veškerá žádná. Podívej se na co jsem dala? A, někdo podpořil blok. Hustý. Co pak tu máš? Posedlost. Dresek Blame dostal zásah amorovým šípem. A teď toho druhého simíka nemůže dostat z hlavy. Je totálně poblázněný. Tak. Mě by zajímalo, jestli jde otěhotnět na univerzitě. Myslím si, že to nejde. Každopádně to můžeme vyzkoušet. Why fucking net? Vytvoříme... Ne, nevytvoříme studijní skupinu. Vytvoříme vůhuovací skupinu. Nejde to. Ripso. Palaka. Tak. Sa. Maduna Muchime? Chceš to studovat? Co to je tohle? Bdělý ochránce. Ona má perfektní prospěch, on má taky perfektní prospěch. Jsou prostě úplatní oba dva. Jsou na stejném pozemku, že by šli se najíst spolu? Jíst tady? Ne sám. Oni nejsou u sebe. Pojď sem. Vytvořit partu. Běžte k sobě. Pojďte se najíst.
se chci pět ještě na tu jeho druhou fotku. Zaboduní faza mazebu. Ty atlas to už je lepší. Tak je tam trošku právě debil. Já se na mě tohle něco líbí. OK. Tak a spát? Tak a spát. A vy dva? Ráda si vyrazím ven, můžeme zajít do kina. Teď, v tuhle dobu, do kina? Na co? Někdo mi psal, že chce, aby jsme navštívili Keatovy komiksy, tak tam jdeme navštívit Spartou pozemek. Koupíme si nějaký komiksy. Prachy, prachy, prachy máme. Oni jsou promočený, I hate it. A budeme samozřejmě hledat i semínka. Aby jsme mohli získat dalšího rostlinného semínka. Tak, takhle to vypadá. Já si myslím, že jsem vám to ukazovala. Každopádně číst, můžeme číst, tady něco, komiksy. Tady televize? What the fuck? Ale nejde si nic dělat. Musí to jenom prohlédnout. Co je tohle? Prohlédnout si, co je tohle? Prohlédnout si, co je tohle? To už hrát můžeme. Je! Yeah! Jdeme hrát. Rychle. Kde? Kde je? Arme! Je, tady spolně reflektuje. Kde je Aron? Aron! Tak paříme. Yes. Oh, yes. Cool music. To nechápu. Ona prohrála? No, tak to nechtěl už být. Stačilo, hrozný řek. Tak. A dokonce přestaneme někam sem. A tady bychom si mohli něco koupit. Koupit komiks. Yes! Dobrý den, já bych chtěl komiks. Dobrý den. Až do. Jaký byste si představoval? Devný, pášu to pavlíkem. Nebzob. These was exactly. Aldor, Bossy Whips. Yeah, on that. Tak, co si lukostřelec si koupíme? Lukostřelec arche číslo 216, doktor Děs, plazmový brouk, to si koupíme. Ne. To se ne. Mocní mutanti, šokující dobrodružství, strašlivá vědma, to mě baví. Svobodná rodina číslo 99, nevím, proč jsou ty čísla. Lančník Flamenga, ale to bych si v životě nekoupila. Duch Bridgeportu, číslo 6. Yes! Tak a máme. A teďkonc oni půjdou se najíst tady vedle. Jíst tady, najíst se Spartou. Já jsem mrknu na Dresika. Dresiku, ty bys taky možná mohl stávat a něco jít sakra fix dělat. Hergo, za tři hodiny ale jdeš do školy. Je, yeah, sucks. Hele, králíku, vysmahni. Vysmahni. Tak. Tak, sprcha, jídlo, dobrou chuť, ať si kdokoliv, a sala. A ty jdeš taky za chvilku pak do školy. To mě už nic moc nestihnete. Jakmile přijde Aaron domů, tak se hodí sprchu, stejně tak asi jako Cass. A vpinkat. Samantha Gray pozval se minku jménem Catherine Chase na chystaný večírek s táborákem. Ne, my nechceme. Nechceme jít. Catherine ještě bude spinkat. A už nebude spinkat. A ty už nebudeš jíst, ty se pak najíš. Každopádně já to tady ukončím. A doufám, že se vám ta část líbila. Pokud jo, tak mi nezapomeňte dát palce nahoru nebo se mi přihlásit do odběru, jestli mě ještě nemáte. Mějte se úžasně skvěle, krásně, opatrujte se. Nežer to. A zase příště ahoj a hrajte The Sims. Ahoj.